Zdárek párek lidí a vás tam u dalšího videa s Produpím Black, jsme jmenuji Marty a dneska se podíváme na další díl The Crew. Tentokrát už tady z místního Las Vegas. Oh yeah. Takže minule jsme skončili u toho, jak jsme si vlastně vytunili naši novou raidovou kárku, našeho challengera. Tak, jak jste si zase mohli povšimnout, já jsem trošku postoupil zase v těch levelech trošku víc, protože jsem jezdil frakční mise zase offscreen s kámošem, abych zase trošku vydělal, takže momentálně mám zase zpátky 237 tisíc a to je docela dobrá zpráva, protože a jelikož teďka si chci dotunit ještě to, co mi zbývá, takže můžu vytunit třeba i toho Troda a tak, takže dneska bude takový tuningový díl. Tak, my jdeme nejdřív tady do Detroitu. A samozřejmě taky si dneska vyzkoušíme toho našeho nového challengera v tom raidu, to je úplně jasný. Takže, amatérský závodní tuner, my si tady vytuníme teda toho Troda a ještě našeho chargera, který je mimochodem úplně výborný, s tím jsme tak ještě nejeli. Tak. Jak to tady máme? Takže nejdřív asi potuníme tady týpana. Tak, dáme tam všechen ten výkon. Zvýšíme mu úroveň trošku víc. Převodovka, blok motor. Všechno, krásně to jde nahoru. 403. 422, 457, nice, a 489, skoro 500. Tak, to by bylo. Výkon by byl, a teďka teda zlet. Tak, jak jsem řekl, já chci vyzkoušet teda tuhle kombinaci. No jasný, přesně tohleto. Já si myslím, že to není špatný, nahoru se to docela hodí. Nebo teda můžeme ještě zkusit, tady to ne, ještě, kde to bylo, tady to, ale to už je takový, no ne, to už je moc, fuj, no. Takže tam dáme tohleto, 45 hadrů, toto mě prostě strašně rozbí, no, ok, a teďka teda na přední nárazník. Musíme tam dát nějaký, co se tam bude asi nejvíc hodit. Tohle nechápu, tenhle kufr, nebo co to je prostě, to fakt zajímavý. No a asi tam dám tenhle. Takhle si myslím, že tenhle ten se tam hodí. Tak zadní nárazník, takový obří ty. Určitě ten s tím kolem jako nevypadá zase tak špatně. Ale bez toho kola taky ne. Takový moc to, tenhle moc. Já teďka nevím, Tohle už je moc přehnaný s těma koncovkama. Co to tam bylo? Já tam možná si nechám to, co tam bylo. Tržduj blatníky, co myslíte, hodí se tam blatník? Já bych řekl, že úplně ne. Ono jako, sice je to hezký, ale tady dozadu ho klidně dám. Jasný, ale ten přední se mi líbí právě, jak to je takový, jaký to je. Každopádně ty práhy UK. Bebe, to vypadá docela dobře. To tam dám. Tu tam dám. No a co kola, to bude trošku voříšek. Jo, ono to má oficiální kola, výborně, takže. Ty lepky, no. To bych chtěl říct, že tohle jsou oficiální kola, ne, já si myslím, že asi tyhle ty. No jasný, postranní zrcátka, nic, křídlo, nic. No a kapota. Lol, karbonová kapota, no tak to určitě fakt ne. To je pěkně hnusný teda. No, myslím si, že asi tohle. No výborně, Hot Rod by byl teda vytuněn. A jdeme teda ještě na toho. Na pana Chargera. RT Hemi, Tak.
Vybereme sadičku, hezky už 40. úroveň. Ty krása, ono to bude na 635 úroveň, to je snad asi moje největší, co teďka vlastně budu mít. Hm, to beru. Stojí to 15 tisíc, jak už jsem řekl, peněz máme dost, tak se přestav. Přestav si. No tak ty kola určitě budou pryč. Už jak to vypadá? No. Tak jakože jako asi jo, no. Muhehe. Každopádně tady už, no jasný, tady asi nic, zlet. Nejdřív teda tady to. Musím říct, že tenhle ten je docela hezký. Ale ten, co tam byl. Ne, ne, ne. Je tam možná nechal tenhle ten, co tam je. Ten je fakt hezký. Takovej jako... Ty mřížky jsou fakt hustý, ale možná bych tam dal asi takovýhle origoš prostě. Nebo tenhle ten s tím karbonovým tím. Ne, dám tam tenhle ten. Tak, zadek. No, musím říct, že ty koncovky tyhle jsou fakt pěkný. Kdo tady máme dál? No, tyhle už jsou moc koncovky. Tyhle tady je nějak moc těch zadku. No dobře, to je jedině dobře, aspoň pořádně z čeho vybírat. Ale to první se mi líbilo asi tak nejvíc možná, no. Ty koncovky byly fakt pěkný. No. Tak. Tak to. Blatníky samozřejmě ne, práhy jaky ne, kola. Kola určitě nějaký oficiální, jasný, dáme tam tyhle ty klasiš prostě. Zrcátka nic, zadní křídlo, to bych byl nejradši teda, kdyby šlo do pryč. Ale bez křídla prej ne, no. Tak uvidíme, jak to vypadá s tímhle tím křídlem. A nevím, no. Tohle je možná lepší teda to, co tam je, ale nechci nic říkat. O, tak necháme ho tam. Co kapota? Ta-ta-ta-ta-ta. Určitě ne, já si žádnou takovouhle matnou ani to, já nevím, mě to s tím přijde prostě už takový moc zkažený. No, tak asi tato. Tak good. Tak, teď ještě vymyslet barvu, no, to bude oříšek. Ale asi tam dám nějak tu podobnou, nebo dáme tam nějakou z těch oficiálních. Tady by ta by nebyla špatná ani v černý. Ne, tohle už je moc pestrý, moc vyblitý, moc takový... Asi černá, no, nejspíš. Uvidíme, jestli bude nějaká hezká nálepka, ale to pochybu. Lol. No jasně. No jasně, ještě horší. Tam nemáte. Ježišmarja. Tak to nijet. Nevím, jestli se k tomu něco takového hodí jako závodní pruhy, ale to asi taky ne. Co to teda máte dál? King 1, pak pozor na to teda. Ne, určitě ne Číňan. Toto taky ne, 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 ne. Oh, ježiš, to určitě ne. No asi si myslím, že tady to auto taky zůstane bez vinilů. Tohle je svegovský. Za 40 tisíc, ale to jo. Hrozný. Surfarské, ježišmarja. To je badaze. Tak prej nic. OK, to by teda bylo pro naší závodní verzi. Teďka teda pojedeme ještě do jiného tuning shopu, protože nás tady čeká ještě vlastně výkonová verze tohohle auta. Takže cestujeme do Miami. A to jsem teda hodně zvědavý, jak bude vypadat výkonnostní verze nebo výkonová verze tohoto auta. Každopádně bude nás to stát 19 tisíc. Nemá problém a prahy furt jsou. Jaj, zase ty těsný kola. Ohoho.
No tak jako musím říct, že asi k tomuhle není co říct. Jenom to, že to vyměním. Já samozřejmě něco málo. Tak, přední nárazník, ten se mi docela líbí, ale musíte uznat, že ten je hezčí. Když je jako, Ne, tohle určitě ne, tohle je děsný a tohle taky ne. Musím říct, že tenhle, ten mě fakt ohromil. Ten na mě mrknul na první pohled. Ježíš Maria, co to je? Ten zadek je teda hodně přehnaný, tam dám tohleto. Ty koncovky jsou takový zajímavý, no. Že bych tam dal tohleto, co mám na tomto. No asi tak, ten spíš vidím jako. No, tady to asi ne, že jo, Prahy. Ouši. Co vy na to? Vyfuky. Třeba. I když... To vlastně počkat, proč to je jako... To je trošku nedodělaný, ale hoši. Tak mám milion vejfuků, nevadí. Ofiko. Tyhle jsou taky docela hezký, ale když už to je teda závodní verze, tak bychom tam mohli dát nějaký závodní kola. Jako neříkám nic, může to vypadat hustě a taky nemusí, že jo. Uvidíme. Co takovýhle nějaký, aby možná bylo hustý. No. Bylo tam pár dobrých kandidátů teda. No já si myslím, že já si rozhodnu to. Líbily se mi tyhle, kde jsou? Teď jestli tyhle ty, nebo ty takovýhle. Bílý, že bychom tam dali, ne. Asi si myslím, že v takovýhle. Ukažte, jak to vypadá. A, tak jsem zjistil, že se mi to teďka moc nelíbí teda. Retro. Terén určitě ne, závodní, tak zkusí ještě silnější. Ale to si nejsem jistý. To si nejsem jistý, jistoučky. Jistoučinčičky. Já ji miluji. Jistoučky. Ne, nic, neřešte mi. Tak. Už tam dáme ty kola, asi konečně nějaký. Oh, ty kráčo, co tyhle ty? Černý? Tak ty jsou hodně luxusní. Možná bych tam nechal i tu bílou barvu. Co vy na to? Mi asi nic neřeknete. OK. Tyhle ty zrcátka jsou hezčí. Jak je na tom křidelko? Ani jedno se mi teda nelíbí, nemůžu to z toho sundat, proboha. Kristově rány. No tak když už tak to jde bílý teda, no dobře. A co kapota? No tak to je hodně mega luxus. Teď přemýšlím, co z toho, tohle je takový... Ne, to ne. Když už tak... Pod sem, teda počkej. Kde to má? Jo, my to máme tady. No jasně, já tam nechám to, co tam máme tady. No okej, myslím si, že to nevypadá úplně zas tak zle. Vypadá to docela ukrutně krutě. Takže asi jsme připravení trošku na závodění. Garáž se nám samozřejmě totálně rozrostla. A...
Přemýšlím teda ještě o té nějaký barvě. Ona by mu, ona úplně nevypadá špatně tato, to je prostě taková originální, co k tomu pasuje. A já tam frcnu a říkejte si, co chcete. Ale je to top. OK, takže my jsme vytuněný, potuněný, jak je vidno. Jo, samozřejmě, dosáhl jsem 43. levelu, nebo teda respektive 40., takže se mi odemkla už první okruhová modifikace, ale na tu se dostaneme, až se dostaneme do toho města, kde si to můžeme vytunit, takže nebudeme spěchat. Teď teda si myslím, že už náš autíčkový arzenál už je docela rozrostlý a to za chvilku budu kupovat další auta. Ještě teda nejsem pevně rozhodnutý, co dál koupím, ale samozřejmě už se nám objevily i další nové vozy. Třeba tady BMW M5, Lamborghini Miura, Hummer, máme tady Hamříčka, další Porsche, Chevrolet Silverado, máme tady Dodge Ram, Z4, Lamborghini Gallardo, Vipříčka, Ford GT25, Mercedes-Benz, krásný Mercedes-Benz, AMG, to je tenhle docela ošklivý, Bentley Continental, oh yeah, Murcielago, top, Koenigsegg Agera, nebo Koenigsegg teda, Lamborghini Aventador, nice, Pagani Huayra, no, už se nám to otevřelo docela dost, ale jak vidíte, všechny tyhle vozy jdou skoro jenom na ty výkonový anebo na okruhový a já mám teda v plánu nejdříve koupit vozy, s kterýma vlastně můžeme co nejvíc udělat modifikací, takže to budou tady ty. Tady ty, prostě tady z té skupiny. A rozhodl jsem se, že tu hru budu hrát asi natolik dlouho, dokud neskoupím všechny vozy a úplně všechny si je nevytudím, což bude úplně masakr, protože tady prostě žádný omezení v garáži není a to je úplně top. No samozřejmě teda bych chtěl koupit všechny ty základní auta, protože ty jsou docela levný, tady ty, co tam byly, ty první čtyři. No a samozřejmě taky ještě tady budeme mít skrytý vozy další 1, 2, 3, 4, Raidway je tady taky, ale ten je z jiný karoserie než Hot Rodu, jinak tohle všechno budou Hot Rody. No jak vidíte tady prostě za 15 000 Chevrolet Camaro krásně, Nissan 370Z taky za 15, ten Mustang taky za 15. BTV v tom Mustangu se mi strašně líbí raidová ta, takže teď budeme jezdit raidy, takže já abych mohl střídat auta, takže já si ho teďka koupím a vytuním si ho ještě do raidu. Takže dnešek je fakt jako takovej kupující a hodně vito, no. Tak. Hodně kupující a tuningovej. Takže uděláme trošku delší, nebude vadit určitě. Tak, výborně. Chcete cestovat k tuner vozu v místě Los Angeles? Ne, já chci tady hnedka si udělat toho raida, nebudu tunit tady všechny, to už bychom tady byli na radio, co si vytuníme zase v příštím díle, ale já si to hodím do toho raidu. A sami jste viděli, že v tom raidu jsme vlastně jeli v minulém partu a ten raid vypadá úplně totálně luxusně. Samozřejmě úroveň 40, bude tam krásná 635 úroveň, nicely. No a představ se, autíčko. Ten předek není úplně zase tak povedený jako ten zadek, ale je to prostě povedený. Takže já tě vítám v rodince, autíčko, ještě ti teda kouknem na vzhled. Určitě tam dám nějaký jiný kola. Silnice, závodní, dál, terén. Nějaký, co se k tomu fakticky hodí. A tyhle jsou docela to, takže tyhle ty... Ne, tady. Jo, tyhle ty. Ty krásu, to je stejně maso. No, interiér, jak to tady máme? Vidíte, že ten závodní interiér je úplně jiný. Už to tady přestavilo. A nálepky máme vlastně asi ty, co budu chtít nejvíc použít, tak to tady máme. Myslím si, že černá barva je asi na místě. A můžeme kouknout ještě do garáže, jestli to teda bude něčím polepit. Vlastně jak jsem ještě minule dělal ten raidový díl, teda ne raidový díl, ale naše raidový auto další, to žlutý, no vidíte, prostě ten zadek je úplně strašně povedený. Ten předek úplně tak ne, ale ten zadek je oh yeah.
Já vím, že špatný směr. My si teda ještě skočíme na velitelství, tam se teda ještě kouknu nějaký ty vinily. A vlastně ještě vám ukážu tady toho našeho krasavce, nebo s tím vlastně pojedeme, takže no prostě, kde ho máme? Tady našeho rejďáka Challengera jsem hodil takhle do zelený barvy s touhle úpravou, docela se mi to líbí. Tak snad se bude líbit i vám. Ne, to jsem nechtěl, Mustangíček, čučilíček, čunžin. Tak, dílna. Zlit. Tak. Si na ně můžeme taky takhle stylovou Ameriku, ale to se mi nelíbí. Co tohle? To nic, možná to je taky obyčejný. Tohle by docela šlo. Tohle určitě ne. Tohle zase nevypadá úplně špatně. Nebo tohle. A mi se nejvíc ta modrá v tom. A nebo tohle. Dál tady máme retro, můžu si to udělat, tohle co se pak ošklivý, takže si myslím, že bychom tam mohli dát tohleto. Kdyby bylo, změníme SPZ-ku, ať jsme nenápadní. Třeba tady. No, a už můžeme vyrazit. Takže náš první raidový závod, teda váš první, OK, já už jsem svůj první jel. Já jsem frakční. A musím říct, že to je docela maso. Každopádně. My si sem dojedem. A vzhledem k tomu, že teda naše první auto byl Challenger na raid, tak si samozřejmě zajedem s Challengerem, i když ho máme teďka o stovku menší. Ale zajedem si s ním. Tak, nice. No a jedem. Ověřená teorie, potřebujeme 494, máme 525. Dá nám to teda zase 1800. Chabí. Takže začíná nám zase mise. Bacha na Roxanku. Tak, výborně. A já jsem ještě zapomněl úplně na jednu věc. A to dát si to na hlas. Teď jste to asi moc neslyšeli, já si to budu muset dát na hlas. Protože to mám stišený. A to o dost. Tak, teď je to tam. Takže potřebuji data v rychlosti terénu, je po té trase co možná nejpřesněji a nejrychleji. OK, jak si přeješ. Jedem! Takže začínáme. Jej. Ježiš, to máme za sebou rod bedny. No, nic novýho. Tohle už jsme teda jednou zažili přímo v minulém partu. No a jak vidíte, rejďáček si poradí s jakýmkoliv terénem, protože je to prostě auto dělaný do jakýhokoliv terénu. Takže to samozřejmě jede asi tak skoro všude stejně, akorát samozřejmě to někde zpomalí, třeba nějaký jumpy a tak, ale to je snad u všeho. Rejdiček je luxus. Jako tohle ničení beden mi docela ničí auto, jo, ale nechci nic říkat. Pokud mi ho platíte, bude to jedině v pořádku. Pokud mi ho nezaplatíte, nebude to v pořádku a tím autem vás přejedu. Tak já doufám, že jsme se rozuměli, mějte se krásně a moc vám děkuji, pojišťovno. Tak. Údolí smrti, jo, to není teda moc hezky. Ničíme bedničky, jajajaj. Ničíme bedničky a auto taky. Bývají nám dvě minuty, skvěle. Tady jsem jednu minul. Teď to obrátilo sakryš. Tady jich máme hned 5. Zase jsem nějaký minul, nevadí.
To stíháme. Vidíte, že já si tady prostě jedu přes všechno. Úplně totální nezájem. Jako jestli něco rozbiju nebo tak. Teda vlastně já to tady rozbím dost, no. Teda hlavně to mý auto. Kráček. To jsem rád, že jsem rád, že si ráda, že jsem v půlce. Silnici, na péra. Ježmarja, on to je všude. Bývá nám jedna minuta, ale dobrý, to stíháme. Taká cílová rovinka. Co kecáš? Nejdu žádný cílový rovinky, nejedu. A uvědom, že no. Tak, ne. No. Tak to roženeme tady. Naštěstí těch beden je tady tolik, že... Ale klej, pam to ne, buď pohodě. Takže mise dokončena. Až první raidový závod je rozjetý do Břena. Brunz, dá nám to plus 2. Ještě vlastně 7 levelů a budeme full, protože 50 je tedy maximální level. Co by udělala, kdyby tě viděla Alexi? She's useful. I'm cool with her being on the team. For now. Good. Remove anything dangerous and I'll shut this down in a second. But for now, we stick to her plan. Establish off-road 510 smuggling routes that will get you closer to Coburn. And Shiv. Check your map for missions. OK, takže máme zase po mapě misičky hezky. Co to tady máme? Místní hluk. Tady máme, co to potřebujeme? Výkonnostní, no výborně, takže... Rovnou můžeme vyzkoušet tady našeho challengera výkonnostního, to jsem rád. To jsem rád. Jdeme hrát. Hey, myslím si, že to bude luxusní masakr jako tohle auto. I'm good. Your girlfriend got me to arrange some local 510 backup. She's not... It doesn't matter. Carry on. This is your first meet with the hardcore locals, so make an impression. Sending you a nav route now. Alex. The local 510s will be there any minute. We need them on board to make this plan work. Remember, you're a V4 now. Však jsou V4 jak hovátko. To si kámo zatracení. Tak jsem hodně masakrozně zvědavej na tuhle tu verzi brutální toho Chargera, protože to pojede úplně luxusně. Ou, oh, odpych jak... Pome, oši, pome. Jste trošku pode mnou v úrovních, abych pravdu řekl. Jáhaj, nemáte šanci. Ha, vy je tu. Jak se vysprestej. Ne asi, to jsem chtěl říct taky, I know. Akorát bych to samozřejmě řekl česky. Ty kráso! Tak teď jsem vymet všechno možný po té cestě, co šlo. Ale nevadí, furt jsem první, je. Tak, teď už jsem vymet všechno, co šlo teda po té cestě. No takže není vůbec problém se dostat s tímhle autem na 300, což je úplně paráda. Jako z tohohle auta jsem hodně odvařený, jsem rád, že jsem si ho koupil. Takže co to je? Ale několik dáme bez nitra, jsem zvědavý. No tak si nějaký jumpama teda mi to jako moc neví to. Ježišmarja, tady stavej trubky nějaký obří. Tak teď nějaká dobrá rovinka bez jumpíčku, abych věděl kolik to vytáhne. Ne, tady jsou takový hrbolatý silničky, jak mi to bude obsat. No dokonce jsem naboural, výborně. Teda nevýborně. Hodně špatně. Kam jdeš? Dobře.
Takže poprý tady na tom... Ale prosím tě... Dobře, dobře, zeptám se, teď teda mě ten dialog trošku rozhodil, koukal jsem na to, koukal jsem na titulky a zase jsem vymetl manťák. A já vím, že mi to jde skvěle, no vidíte, my jsme prostě už spojený s Alexem. No tím, že prostě já za něj hraju, že jo, a on už se na mě zvykl. Jej. No tak tohle se hodně nepovedlo. A vrať se na silnici, ho nemohnem. A to já vím, prosím tě, to je jenom, jsem se vyboural, ne, v klidu, že no. Pozor! Vůbec není problémy dohonit s tímhletím hodně luxusním autem, takže, no jo, jasně, vymeď to. Já už mám jenom dva sektory do cíle totiž. Sakra, to musím dát. To nedám kvůli vlastním chybám. Tak to nedám. Sakra, po dlouhý době nedám závod, skvělý. Mi se nesplnila, samozřejmě no. Tak já si to dám asi z offscreenu. Tak, nice. Teďka jsem to dojel na pohodu. Tak. Já se teda omlouvám za to, že jsem to nedal, protože mě fakt zmátl ten dialog a od té doby už se to kazilo, takže 44 je naše. Výborně, teďka tam budeme mít zase úplně hafo dovedností, dali jsme to teda na servera. Sací šistý. Dá nám to plus 0, dík. Tak, nice. Co tam bude dál? The ink don't lie. I'm looking for a 510 used to race around here. Daria. You know her? I don't. But I'll ask around. Proč jsem vystoupil z toho auta? Nebo respektive proč Alex vystoupil z toho auta? No, jako neříkejte mi, že to auto nevypadá fakt luxusně. Neskákejte celkově. Dostal něco úroveň 44, hihi, pohodička, nice. Ty jo, hej, tak z tohohle auta jsem asi fakt nejvíc odvařený. Zatím teda. Top, top, top. Tak, co tady máme dál? Máme tady, co nám to všechno svítí na mapě, máme tady... Dovednost rozbíjení, cože? Jo, nechci do hrobu. Tady máme terénní. A tady máme rajdovku. Tak rajdovku už jsme jednu jeli, zajedeme si tu terénní, protože a jelikož tu terénní jste ještě neviděli v podání v tomhle vozu, takže rovnou na to skočíme. Úroveň na to máme 450, my máme 527, takže soulu. Got a smuggling run perfect for dirt spec. You up for it? Just give me the location. Ajajajaj. What? Cops! Lots of cops! No výborně, mý oblíbený policajti, no to jsem fakt nadšený, ještě s takovýhle makra. Mama. Hodně blbý. No každopádně užijte si dirt verzi tady toho auta. Stejně jako si užívám já, celkově tohle auto je zatím teda hodně výborný. Nebude jezdit asi dokola, nebo nevím. Jinak vítejte na pohřebiště letadel v Tuscomu. Tady to fikneme na silnicu. A fičíme odtud. Samozřejmě, že mají ty Fordy. To nebude drsný, za chvilku jim ujedu, už se ztrácej. Lampy. Prej, teď už se nikam nedostanete, vy si myslíte, že tohle mě zastaví, když mám jako moji verzi. Lol. Když jako je blbý odsaď docela unikat, vzhledem k tomu, že mám hlavně 5 hvězdíček a hlavně mám
Hlavně je tady prostě rovinka, není kam zatáčet ani jakoby to, no. Kdybych to vzal po tom terénu, tak by mě to... Tenhle úplně terén, jakože hodně, kdybych to prostě teďka nadspal třeba doleva, tak by to úplně tak nevyšlo, protože to by byl lepší samozřejmě ten raid. Tohle je jen tak jakože částečně do takovýho bahínka. Tohle ta verze. Ale za chvilku je máme. Snad teda. Jaj, tady jsou zatáčky, na to já kašlu a projedu to rovně. Ne, já tady přeskočím silnici, koukejte na ten triček, wuuu. Oh yeah. Tak to bylo hodně hustý, to musíte uznat. Tak honem, zajedeme si tady na tuhle cestičku k hranicím. Nice. A jdem. Tak, úspěšně uniknu to. Prý jsme hotový cíle dávno v tahu. Lol. Máme to na golda, výborně. Takže plus 16. Proto budu muset zase všechny ty úrovně vyrovnat, aby se byly ty auta rovný aspoň úrovněma. Tak a teď si teda zajedeme asi tu rejdovku. Hodně krutý auto. Dokončete 50 misí, no vidíte, to je hezký číslo. Si myslím teda. Tak OK. Máme tady teda tuhletu, která nám tady ještě bliká, je to teda rejdovka. A tu si zajedeme se naším Mustangem, máme ho tam navolenýho, výborně. A rovnou hrát, chřestíš. Je tu pro 500 jedničku, my máme 635, takže to dáme fakt prstem v nose, jak se říká. One package belonging to some 510 brass has been in storage since the local cops got serious. Come to this location. Alex, time for a real raid mission. You've got to get this cargo to a rendezvous point, all off-road in a pretty tight time frame. What am I carrying? The way it was stored, something he didn't want anyone to find. Samozřejmě, že v téhle hře je ještě spousta bugů, ale postupně se opravují, jako třeba vidíte tenhle bug, že jo, jak mi tady skáče takhle to auto. Tak a samozřejmě, jak jsem tam točil ty ventiláty, lol, hustý. No každopádně nemůžete od raidového auta samozřejmě čekat, že bude rychlý, ale je to prostě masakr, jednoduše řečeno. Každopádně samozřejmě, až bude na vyšší úrovni, jako by prostě celková úroveň toho vozu, tak to bude samozřejmě lepší. Jinak teda, tady už nás čeká terének, nice. Juhu. Tak to je to, proč máme rejďáka, protože tohle bychom už žádným autem nejeli. Držím tempo na pohodu, baby. Koukneme se dovnitř. Hodně hustý. Závodáček prostě. Mrtě. Jo. Maximální úroveň vozu, jako level, je tady 1299, což je docela hodně hustý maso. A potom samozřejmě ty auta lítají úplně jinak. Juhu. Jinak opakuju teda, co jsem říkal v minulém partě, s fanouškama píšete mi hodně docela, abych si s váma zahrál, nebo jestli si s váma teda zahraju, hupsa, jdeme dál. Tak, až dohraju teda příběhovou linii, tak s váma budu hrát, občas můžu i něco z toho natočit, to vůbec nebude problém, ale potom až budu mít vlastně nad ten 1000, tak už se dá závodit a budu točit i ten mulťák a jako...
furt bude The Crew pokračovat. A potom vlastně ještě čeká ten Season Pass, kde nám přibude autíčka krásně. A ten se taky dost těším, protože je tam to Ferrari. A hlavně Tuareg tam je, no a všechno takový. No jak vidíte, tady to je takový v pohodě v tomhle terénu. Máte výhodu zas, že všechno můžete brát rovně. Ale zas přes tyhle jumpy je to hodně. Je to asi zas nejtěžší prostě kontrolovat to auto na těchto jumpech a udržet se v rovině. Třeba když jsem měl raidový závod, jakoby raidovou frakci, frakční závod, tak to byl docela masakr. Zrovna jsem měl teda jeden, který chci natočit. Nevím teďka, jak dlouho se jde, asi 40 minut. I thought of it because I'm smart, Alex. I'm very, very smart. Aha. Vypadá to, že paní nebo slečna je teda trošku egoistka. Trošku víc. Jo, tady si docela zajumpujem. Woohoo. To je právě na tom raidu docela ta sranda. Jihé. Teda jako když vás to přetočí a ztratíte kvůli tomu kilometry, tak to zase není úplně to nejlepší. Abych pravdu řekl, ty frakční raidový misi. Pozor. Se mi staly docela fakt nepříjemné věci, takže jsem dal prostě asi nějaký pádej. Skála. Upsa. No vidíte, tady mě to třeba otočilo, jdeme dál. Tamhle máme cíl, časově to stíháme na pohodičku. Jsme v Lake Mead. V horských státech, to jsem poznal, že tohle jsou sakra horský státy. No dobře, tak stihli jsme to, 5 vteřin nám zůstalo. Nice. Mission complete. Pěkný, 45 je naše. Plus 25, nice. Ke každý vozu. Hezký. Minus 7. Lol. Okay, I'm dropping off the cargo now. You won't believe what the courier's driving. You made good time, and we made good money from this run. The plan works, Alex. Roxana. V4. Is this you? It's the guy you raced from Vegas. Alita gave me your number? Sure, what's up? I've been asking around after that Daria girl. It ain't good, man. Seems she rubbed Shiv the wrong way in a race a few months back. He killed her, man. Shot her. Thanks. Roxanne, did you get that? I heard. I'm sorry. Look, I have to go. Roxanne? Shit. Ale, co tady máme? Máme tady skrytý vůz, jo, ale to bude někdy úplně v prháj. Jo, to bude tady nahoře, tak se tam skočíme. Bude někde tady. A nebo taky ne. Musíme jet sem. No, takže se stala nemilá věc, já jsem si teda asi myslel, že se stane něco takového a bude mrtvá, to prostě... Tak. Výborně, máme tady první díl teda z Buginy, která bude naším raidovým autíčkem potom. Jak vidíte, takováhle Buginka a bude to docela dost luxusní, už jsem viděl, jak to vypadá. Potom si zase najdu čas a pozbírám je, protože vlastně je můžu najít na té mapě. Ty oblasti, kde jsou ty díly. Tak, a kde my máme další závodíček? Tady až, tady dole. Bude to teda poslední závodíček, další raid, nezastavitelný. Tak dáme si ho zase asi s tím. Přeměníme si auto. Tak a poslední závodíček tohoto partu. Nezastavitelný. OK, jdeme na to.
smuggling contract is in, Alex. I've bought enough raid vehicles for a full crew to... Wait. Are you okay? I'm sorry about your sister, Rox. You don't need to do this now. You're going after Shiv, right? Missions like this is how you'll get close to him. Get to the location on your GPS. No výborně, konečně taky nějaký spolujezdci. Tonight, we're gonna earn some money. Race you to the delivery point. No vidíte, jak jsme rozfofrovali 50-ku. 50-ku teda, pozor. Konečně závodíš. A vidíte, tahle ta buginka, co je vedle nás. To je to sestavený autíčko. Samozřejmě vidíte, že tady jede i raidový Ford Focus, což vlastně má jenom takhle ty hráče nebo ty boti, protože mě třeba osobně to upravit nejde, protože je to, prostě to nejde, no. Sakryš, tohle jsem nechtěl úplně. Jeden 50, juhu, konečně nějaký lidi. Konečně nějaká sranda, jump. Jej, to se nepovedlo. Tak první už nám docela ujíždí. Lara, pozor na ní. Oh. Ne, ještě jsem to projel. Chudák Roxana, no. Nechtěl bych se to takhle dozvědět tím, že odposlouchávám telefon teda. Budu udržovat ještě rychlejší tempo. Víš? Musím vést skupinku. Tak ji povedu. Přitom tam je napsaný, abych vyhrál závod, ne abych vedl skupinku. Tak konečně se podíváme tady trošku po těch. Monument Valley. Tady je to hodně hezký. A přímo projíždíme pod monumentem, tak to je topec. To je kopec, topec. Dobře, to bude určitě nějaká ženuška, bych řekl. Když je teda poslíček neobvyklej. Nebo to bude někdo známý, nebo nevím. Tak, ještě dva sektůrky, tohle předposlední. Nice. Mám otevřený oči. Je to tam. Tak. Na silvřík, to nám dá nějaký hezký bodíčky. Jedenáct, tlustý. Díkeš. Tak, půlka 46. No tak to jo, no. Jolo. Dobrý prostředek teda, no. No, no, jsou to, že má tady někdo. Furt abych pašoval, takže co tady máme dál, se koukneme na příště.
kde nám skáčou mise. Tady smrtící termín, to je zase výkonnostní, výborně. A tady máme raidovku detektiva. OK, ale na to se podíváme až v dalším partě. Takže já doufám, že se vám tento part líbil samozřejmě, udělali jsme toho dost. A příště zase budu mít vydělat nějaký peníze, budu zase asi vyšší úroveň, protože prostě jinak to nejde, abych to zastavil. No a každopádně doufám, že se vám video teda líbilo, tak pokud ano, tak lajkujte, komentujte a odebírejte, a pokud ne, tak lajkujte, komentujte a odebírejte, a pokud obojí, tak lajkujte, komentujte a odebírejte, no a samozřejmě, no zapomeňte se podívat dole do popisku videa, kde naleznete všechny důležité věci, krom odkazu, teda ne krom, včetně odkazu, kde jsem hru pořídil, Facebook fanpage, Ask FM a tak dále a tak dále. Takže u dalšího partu se s vámi loučím, zdarec!